9 hodin a 7 minut, dobré dopoledne, už je to téměř týden, co má Vít Přindiš, zlatou medaili z mistrovství světa ve vodním slalomu. Dobrý den, Vítku, vítám vás tady a blahopřeju dodatečně. Dobré ráno a děkuji. Poslouchali jsme předpověď počasí 37 stupňů, tak si říkám, že vy máte vlastně dobrý sport do toho horka. Já jsem úplně nadšený. Sice teďka mám konečně po docela dlouhý době týden volna, nicméně si ho užívám, když mám ty chvíle s dcerou venku na, na zahradě v bazénku, takže ideální být někde u vody. Já se vás za chvíli zeptám, jak byste vnímal ten dojezd do cíle před tím celým týden v Augsburku a teď vám pustíme, jak jsme ho vnímali my. Vít přenděš náš dnešní host. Jak se to poslouchalo, Vítku? Poslouchá se dobře, já jsem to vlastně nikdy neslyšel. A, a před vysíláním se... Musíte jezdit se sluchátky na uši? No, před vysíláním jsme se bavili, jak já obdivuju práci sportovních komentátorů do rádia a, je to vlastně úžasný to takhle slyšet. E, neměl jsem to v plný zuby rozhodně, jako já jsem z tu jízdu Trošku vlastně si zapřeháněl užíval zasluchá, od, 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 startu do cíle a opravdu se mělo strašně fajn. A já jsem netušil, že mi přeskumoval nějaký výsledek nebo nějakou branku, takže já jsem do cíle svítila tam jednička a byl jsem a naprosto nadšený. Hostem je držitel zlaté medaile, mistr světa ve vodním slalomu, Vít Přindiš, který přinesl jednak medaily ukázat do rádia. Tak začneme tou medailí, Vítku. Mm -hmm. Kde ji máte? A tady, okay. tady mi odpočívá. Tak medaile má mavomodro světle modrou stuhu, tedy takovou tu věc, která se dává kolem krku a potom jsou na ní vlnky... – A je zlatá. – Je zlatá. Taková naše typická medaile, co dostáváme vlastně i na světovém poháru. Akorát tato je, je větší, trošku no. velikostně větší. A samozřejmě uh, myslím si, že hodně cená. – No, bez zesporu. A vy jste prý ty všechny medaile, které máte do posud uh, už povyhazoval no, doma? – já, já nevím. Já... Já nejsem prostě sběratel. Už od mala, když jsem vyhrával nějaký medaile v žácích, v dorostencích, v jinorech, pak i v seniorech, tak já to nějak nedělám kvůli kousku toho kovu a kvůli nějaký hmm. pracholabce na, na, skříň, ale spíš kvůli tomu zážitku, kvůli tomu, že to přinese radost mě, přinese to radost mým okolí. A je to samozřejmě krásný bonus tam, Maria, když mám to, to někdo dá na krk. Ale nějak, že bych si je vystavoval, tak to ne. A já jsem měl schovaný v takový, takový vlastně taštičce, nikdy jsem se za, za poslední rok na ně nepodíval. A když jsem se teďka stěhoval do nového bytu, tak jsem je dal tátu, ať je schová, ať třeba někdy za, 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 čas vytáhne pro dceru, kdyby se chtěla podívat. <laughs> jo, nebo pro vnoučata, nebo třeba. Tak. by věděli, jak slavného měli tátu nebo dědu. No ale zjistil jsem, že podle toho artefaktu, který jste přinesl, tak že tedy vy kajakáři to máte hodně těžké. Vy mistři světa zejména tedy. No je to hodně těžké. to, je to speciální cena, která se předává Vlastně z, při mistrovství světa takzvané z mistra na mistra je to většinou vdržení kajakářů a ta cena se předává pro nejrychlejšího závodníka toho mistrovství, což teda většinou je opravdu ten kajakář, takže tak trošku se vžil i pojem, že to je vlastně kajakářská cena, ale je to na počest Paula Faranta, který v roce 1959 vyhrál mistrovství světa rok na to bohužel zemřel a britská kanoistika nechala tuto cenu vyrobit. Je opravdu masivní, těžká, hmm. je na ní vidět, že už i toho zažila spoustu, jak jde z ruky do ruky, a takže i krabice už skoro nedrží. Takže je Nemohla být z ruky do ruky, pokud tedy mi věříte, že ji unesu i tady ve studiu? Určitě, já to zkusím. Tak, to zkusím posledně, tak, já, tak se postavím, možná tady trochu uděláme akustický neklid. Tak Vít Přindíš teď na našem modrém stole ve studiu uh, otevírá dřevěnou bedínku, která evidentně něco pamatuje. Jestli něco má patinu, tak je to tahle bedínka. A pak jsou tam dva takové umělohmotná, dvě umělohmotná ucha, která obklopují ten artefakt, který má podstavec, na kterém jsou vyrytá jména tedy dosavadních držitelů. A jinak je to z čeho to je, Vítku? Děkuju. Už to držím v ruce. No, já jsem měl je... zatím minimum času to projevět proskomat, ale bude to, nějaký, bude to nějaká pořádná letina. já myslím, že to bude no je to je kolik... Vážil jste to? Kohu. Nevážil, nevážil, ale bude to hodně těžký. Já jsem to v sobotu po závorech nesl do auta, bylo to tak kilometr a půl a mále mi upadly ruce. Protože... <laughs> Přijel jste autem sem do rádia, nejel jste s tím metrem? No, původně jsem myslel, že bych samozřejmě metrem, protože to nemám tak, tak hroznou cestu, ale s tímhle jsem úplně cestovat metrem nechtěl. <laughs> já tady hledám to vaše jméno, kde to Andrej? Tunka 2017, no vidíte? No, mo moje jméno tam ještě není, Ve protože to... cenu jsem dostal v sobotu a, a vlastně Aha. část toho. Procesu je, že si ten závodník tam nechá to jméno i vyrýt, takže to jsem hmm. zatím ještě nestihl a uh, těším se na to, až, až půjdu, nechám si to jméno vyrýt a až tu celou někdo... Jo, vejde Určitě se to tam, je tam je je ještě, tam ještě, je tam ještě, ještě tam několik volných plošek. A až no, někdy dostane to... do ruky někdo tuhle cenu a uvidí tam moje jméno a řekne, jo, jo, jo byl by mistr světa. No ale když obhájíte mistra světa, tak ji neodevzdáte kterou odevzdáte si, tak sám si ji sobě. nechám, no. Já ji naložím příští rok do auta, až pojedem do Londýna na mistr světa a, a samozřejmě, když bych ji vezl zpátky, nebo kdyby ji vezl zpátky jiný Čech, tak budu moc rád. No tak my vám k tomu blahopřejeme a můžeme si ji takhle tady nechat na stole během toho našeho rozhovoru. Ať víme, začne toho loket a za chvíli budeme v rozhovoru s Vítem Přindišem pokračovat. V Augsburgu se jel šampionát na vlastně vůbec první umělé trati v historii, která už něco pamatuje. Pamatuje olympijské hry v roce 1972. V čem je zvláštnost takového kanálu? Zvláštnost je, že se naprosto odlišuje od těch nových moderních tratí, které jsou v podstatě mají rovné dno, překážky jsou tvořeny plastovými kusy, které se dají modelovat skoro, když si člověk představí Lego kostky, tak hmm. se skládají do sebe a dá se ten průtok nějakým způsobem měnit, regulovat, hrát si s tím, když to ta trať v Augsburgu je v podstatě originál od, od prvního dne postavení, protože všechny ty překážky jsou prostě betonové výlitky, které v tom mě tvoří takový kompaktní prostor. A, a, dokonce teď je i ta trať zanesená do, do světového dědictví UNESCO, takže se nesmí v podstatě ani měnit už teďka. Hmm. A, ten, závodit se tam smí ještě. Závodit se tam naštěstí smí, a, a ten celý areál je hrozně hezký, prošel vlastně rekonstrukcí, což, což čemuž pomohlo. A je hrozně zajímavý, že se i říkalo, že kdyby se ta trať jako rozbourala, stavila teďka nově, kdyby se tam ten beton vlastně měnil, takže by nevydržel nikdy tak dlouho ani ze současnou technologií. prostě tenkrát to před 50 lety tak kvalitně, že to drží, funguje to a, a, ta trať se dá používat prostě pořád. Ona se liší třeba od Trojského kanálu, kromě toho, o čem mluvíte, i v tom, že tam jsou diváci po obou stranách toho kanálu, nejsou jenom na jedné straně, jako je to tady v Troji. Vnímá to jezdec? no, vnímá, tak těch diváků, co jsme dostali informace, se prodalo nějakých 7,5 tisíce lístků, do toho tam bylo tisíc lidí akreditovaný, takže přes 8 tisíc jakoby, lidí tam bylo na, namačkaných s obou stran té trati. A pro mě to byl nejsilnější zážitek, co se týče těch závodů. Já jsem si v tom sobotním dní vlastně skoro neužil, protože já jsem tam přišel ráno, Snažili jsme se těm lidem trošku i vyhýbat, protože jsme se potřebovali rozjezdit. Uh, už nebyl ani čas se podívat na tu trať přes ty diváky, protože oni opravdu obsypali. Takže jsem se smí, spíš snažil to tomu trošku jako bránit, aby mě to i nestrhlo. Nicméně potom v neděli, když už jsem měl po svém závodě a fandil jsem uh, synvířům a synvířkám, tak jsem seděl mezi těma divákama a strašně se mi líbilo, jak fandili. Fandili domácí samozřejmě nejvíc, jim. ale nicméně komentátoři dokázali vybudit na to, aby fandili všem. A to udělalo to mistrovství strašně speciálním. Když už potom jste jel o zlato, tak jste vnímal, že je mezi diváky i rodina? Já jsem je to věděl, já jsem je ráno šel pozdravit, oni, oni ve čtyři ráno z Prahy. To vypadalo, že se tam neví, a... že tam nepojedou napřed. No, je? no, nakonec zase byli, měli jsme nějaký zdravotní problémy doma, vlastně moje, moje manželka s celou tam měly být celý týden se mnou, aby mě podpořili, nicméně nemohli přijet, takže jsem z toho byl chvíli takový smutný. A manželka mi říkala, hele víš co, takhle to prostě mělo být, Také to bude, zkusíme přijet v tu sobotu, když to, když, když to vyjde. A vyšlo to, přijeli ráno, někdy v půl devátý jsme se pozdravili, říkal jsem, ať si to užijou, že se u něj po závěř, protože už opravdu nebyl moc čas tam za nimi chodit. Ještě hledat v tom davu, nefungoval v podstatě ani telefon, internet, takže jsme se nemohli moc spojit. A, a po závěru jsme se potkali a to jako bylo nádherný si to prožít hmm. s ním. A když jste jel, věděl jste, kde stojí, ne? Ne, netušil jsem. Netušil ne, Totiž Daniel Stach, kterého dobře znáte, moderátor České televize, taky bývalý kajakář, proti sobě jste svého času taky jezdili. Muž, který ví, o čem mluví, když mluví o vašich závorech, tak na sociálních sítích napsal. Osobně si myslím, že největší vliv na jeho, tedy na váš, víte, přednější posun, neměl žádný z kluků nebo mužů. Ale jedna žena a jedna malá slečna. Věděl jsem, že Vítková manželka a dcera na začátek mistrovství světa odjet nemohli, až odpoledne jsem se dozvěděl, že vyrazili dneska ve čtyři ráno a Vítka na trati stihli. No, tak my se zdáme s Danem hodně dobře, naše rodiny se znají dobře. A, Takže on ví, že ty dvě jsou vaše osudové ženy. Jasně, tak tady, to je prostě bez debat. A to rodinný zázemí a ta pohoda a to, to, co je mimo ten sport, je strašně důležitý a myslím, že to přináší prostě ten klid a, každý, kdo to někdy prožil, tak to ví, že to jako ta radost třeba s dcerou, když ona se bezelstně usměje nebo, nebo přiběhne objemu tátu, tak je prostě úžasná. A tady je jeden dotaz, který jsme pravděpodobně očekávali, ne pravděpodobně, který jsme očekávali, jestli přijezdíte s kamarády třeba normálně vodu. No, nejezdím. <laughs> <laughs> Nestíhám to. Mám docela naplno, co se týče té tý závodní sezóny. A už nějakým šestým, posledním, možná sedmým rokem se věnuji výuce lidí na vodě, takže, takže pořádám kempy, což mi se vede dalších takových 5-6 víkendů za ten rok. Znamená teď o víkendu budu mít jeden v troj, takže mám docela jako hodně naplno a zatím nestíhám, ale až bude dcerka větší, tak bych ji rozhodně rád vzal na vodu. Takže jako plánu to, ale současně to nestíhám. Na vodu třeba v České republice, co se tady síží? Lužnice, Vltava? Určitě, o, o... určitě, v České republice. Já jsem z rodiči vyrost na Vltavě, když jsme každoročně sížděli Vltavu z vyššího brodu až do Zlaté koruny a to, mě to hrozně bavilo, takže já bych jí chtěl tenhle zážitek taky, taky dopřát. No, – A ne na kajaku asi, ne? – Ne, zatím asi na kány, ale my jsme to pak sítili na kajacích, no. Je pravda, že hmm. s bráchama jsme jeli na kajacích, tak jsme tam trošku lumpačili, jo, protože jsme si to mohli řídit sami. <laughs> a rodiče jezdívali s přáteli na, na kánových. – Jaké vlohy Vítku musí mít světový kajakář? Hmm. – já to asi nedokážu říct takhle, Dobře, pojďme dál. <laughs> takhle napřímo, protože my jsme, já znám teďka docela dost z mistrů z České republiky v káku a každý jsme úplně jiný, jak vejškově, tak nějakým somatotypem, někdo má velký svaly, někdo má malý svaly, někdo je prostě uhubenější. Já nevím, nedokážu říct, důležitý je si myslím, aby, aby uh, ho, bavilo, aby ho bavila ta práce s tou vodou, aby ho bavilo to objevování té její síly a to, No hledání těch nejrychlejších cest mezi těmi brankama. Co to je číst vodu? Číst vodu, i z mého pohledu je to to, abych, nebo já se ji snažím vlastně neustále jako se naučit číst celý život, abych já dokázal předpovědět, co ona udělá ve chvíli, hmm. kdy, kdy, se blížím do nějaký kombinace, abych ji dokázal třeba využít, dokázal využít ten prout, který někam teče a ve svůj prospěch, protože já nejsem nejsilnější závodník jako ve startovním poli, takže já se snažím spíš jít tou cestou toho, abych a, tu vodu dokázal opravdu využít ve svůj prospěch a nepral se s ní. Já, když se s ní začnu prát, tak vím, že ten závod asi nebude úplně dobrý, nebo mi dojdou dost brzo síly, a to znamená, že přijou problémy. I při té finálové jízdě v Augsburku jste měl okamžik, kdy jste ji třeba nedočetl nebo přečetl špatně v jednu chvíli? Hmm, uh, myslím si, že úplně ne, že, že na to, jak je ten, uh, ten slavný Ice -kanál, strašně náročný právě na to čtení, protože tam se ty proudy mění násobně víc než třeba v troji, tak tam je důležitý to opravdu se snažit nezmatkovat a nějakým způsobem tu vodu jakoby i v tu nepříznivou chvíli využít. A já jsem měl vlastně v obou jízdách, jak v semifinále, tak v finále, na trošku smůlu nahoře v první brány, kde měla být, no podle stavitele, on chtěl, abychom využil takovou vlnku při přejezdu z jedné strany do druhé. No a já jsem ani jedný jízdě tom tu vlnku neměl, takže jsem v podstatě už hnedka na startu musel, musel vynaložit víc cíl, než jsem chtěl, ale řekl jsem si, no tak co, tak třeba byl mít štěstí na vodu někde jinde. No. A nějak vás to tam nerozhodilo, ne? Vy jste se nezastavil, než se sakra, kde je ta vlnka, tady měla být vlnka. No, a... ne, ne, nerozhodilo. No, skončil jsem sice o dva metry níž, než jsem chtěl v bráně, ale řekl jsem si, no takhle to je Ausburg, tady poprvé, víš, že to tak je, že to prostě tak může mít každý, co jedeš dál, máš představu další 23 brán prostě, tak pojď. – Vy jste, Vítku, přešel pod Jiřího Prskavce staršího do trenerské skupiny. To proto, abyste měl svého rivala Jiřího Prskavce víc pod kontrolou? <laughs> – Ne, ne, ne. Těch důvodů bylo víc, ale já jsem chtěl ještě před koncem asi kariéry trošku i zkusit jiný přístup a hmm. i, i, jiný trénink a navíc my si s Jířou hrozně lidsky sedíme k, k sobě, že se známe, právě naše, naše manželky s dětmi spolu jako dost často hrají, takže jsme to tak jako i spojili a, a jsem na to hrozně rád, protože i celou zimu, co jsme otrénovali, tak, tak to bylo hrozně fajn, i všechny ty závody. Takže za mě zatím uh, moc dobrý. Takže vy se vlastně při, i při tom tréninku jeden druhého posouváte dál? Já si myslím, že určitě, že to je ten základ té skupinové práce. My jsme tam vlastně tři, teď už konečně tři mistři světa, nemusí si mě kluci dobírat, že nejsem mistr světa, jediný mezi nimi. – Tak <laughs> jenom, ne. abychom je vyjmenovali, tak je tam Ondřej. Ondřej Tumka, Jiře Brskavec a, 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 já vlastně poslední, poslední rok. Já s nima nejsem ani, ani rok, protože já jsem přišel loni po mistru světa, které bylo v klasickém termínu v září, takže s nima jezdím celý rok. A, a, ta konkurence mezi náma je, jakoby, ten, to, to špičkování v tom tréninku je prostě úžasný, že když má někdo jako horší den, co znamená, že se mu třeba nedaří, hodně šťouchá dobra nebo něco nezajde, tak se mu ti dva třeba jako trošku v dobrým smyslu slova vysmějou, nebo, nebo, si ho podají. Jo, ovi, prostě. oni se mu vysmějí dobrý. <laughs> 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 takže jako Jíře by se to moc nestává, ten těch špatných dní moc nemá, takže my si většinou tak jako to schytáváme já nebo Ondra, no. <laughs> Takže vždycky je tam někdo, kdo se někomu směje, prostě ne, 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 neexistuje, Asi že by, ta, ne, ale, že by tam ale bylo... Jako, Smutno. <laughs> Ale i to je takový jako fajn uh, parametr toho tréninku, že prostě si dokážeme sami ze sebe navzájem udělat strandu a, hmm. a uh, pak ta skupina prostě hezky funguje. A trenér uh, nadržuje svému synovi anebo je na něj naopak přísnější? Hmm, nedokážu říct. Ještě jsem s nima hrozně krátce na to, abych to vyhodnotil. Jako Jířa, Jířa uh, si myslím, že on je strašně zodpovědný v tréninku. Uh, jako myslím uh, Jířu um, mladšího. Takže on nepetře ani žádný nadržování, žádný úlevy, protože on má ten cíl jasně daný a, a maká prostě na 100% i teď ve chvíli, kdy má všechny možné tituly, co ve vojním slavu mu získačili. Vítku, jsou nějaké rituály předtím, než vyjedete na start? Když to vemu pohledem jachtařů, tak ti jsou zvyklí dávat napít čochtanovi, to znamená, že panáčka kořalky nalejí mm. do toho jezera nebo do toho moře, aby se cítili bezpečněji. Co dělá kajakář? Já, je, jako nějaký úplně přesný rituál, že bych něco takového vlastně... Obřad, předpokládám, že a že nějaké nosíte něco, co by mi nepomohlo vlastně v tom výkonu nedělám. Já jsem se naučil před pár lety v Japonsku, když jsem byl pár dní v politickém klášteře, tak jsem se naučil nějaký dechový cvičení, který se snažím vlastně před tou jízdou udělat, abych, abych se uvolnil a respektive jako, abych se zasoustředil a pak si vizualizuju tu trať to znamená, asi Projedu nějaký to dechové cvičení, abych opravdu soustředil se jenom na ten dech, všechno se snažím vypustit, je to třeba se minut před jízdou. A pak přepnu do toho, že vlastně v mysli, v hlavě si projíždím jednotlivé brány a snažím se u toho i představovat chování té vody, abych opravdu byl připraven na to, co v těch bránách mám dělat. A to jako by i to, co jsem si řekl, že chci udělat, plus i to, kdyby ta voda dělala něco jiného, co mám udělat, jakoby, jakoby uh, záložní plán. Takže tohle je něco, na to se snažím zasoustředit a snažím se v tu chvíli být opravdu jako koncentrovaný na tohle. Je to hrozně těžké, protože už se před tím startem ty myšlenky utíkají, uh, slyším komentátory, slyším diváky, tak nebo cítím, že kolem mě projíždí třeba další závodníci, když se držím hmm. v břehu, cítím vodu u sebe, tak je to hrozně těžké se to nicméně Snažím se to jako by před každým závodem udělat. Tak jako je teď moderní, že mnozí vrcholoví sportovci mají mentálního kouče, tak Vít Přinděž má buddhistický klášter. <laughs> no já jsem hrozně dlouho přemýšlel, vlastně, že bych uh, před x lety, že bych uh, využil spolupráci s mentálním trénem, koučem nebo i psychologem. Uh, pak jsem se k tomu nikdy nehodlal, což je možná škoda. Myslím si, že to určitě je jako cený, je to dobrá, dobrá cesta, ale já jsem uh, už, už uh, vlastně taky tři roky zpátky to bylo. Myslím, že už jsem jezdil dobře, už jsem i tu hlavu víc srovnal, ale, ale chtěl jsem nějaký hez, hezký zážitek z Japonska, protože jsem tam jel na nějakou svoji druhou, třetí cestu. A jeden kamarád, výborný slalomář, byl dvakrát nebo třikrát na olympiádě, tak on je povoláním vlastně mnich, buddhistický, tak mi domluvil v Nagánu takovou, jak to říct, stáž, asi čtyřdenní, kdy jsem si prožil i život toho měcha a, a jedl jsem tam s nima a od rána do večera jsem uh, pracoval s nima, ukvízel, modlil se, nebo modlil spíš, uh, meditoval hmm. a, a to bylo hrozně zajímavé. Bylo to, bylo to silný zážitek, stačily čtyři dny, <laughs> ale bylo to hrozně hezký. Tak mě zaujalo zaprvé to povolání buddhistický mnich. To no. je asi zajímavé povolání. No a pak, že v Naganu je evidentně nějaká dobrá voda, protože se nám tam daří, že sportovně. Je, je, je to tam skvělé. Já jsem mě hrozně potěšilo, ty mniši jsou um, i sportovně hodně založení. A když jsem oni mi říkali, že si s nimi zaběhat odpoledne, že jsme prostě měli jako po práci nebo po všech těch možných jako rituálech a po všem, co museli dělat, co týče toho chrámu a nějakých ceremonií, tak jsme šli zaběhat že jsme třeba 10 km a já jsem říkal, že si zaběhnem uh, ke stadionu hokejovým. A vyprávěl jsem jim vlastně i celou tu příhodu uh, o tom našem vítězství, o Svobodovi, který tam dal gol proti Rusům. A, jim se hrozně líbilo i to, jako když jsem jim říkal, že jako svoboda, jako freedom, nebo jak, když jsem to snažil aspoň trošku jako připodobnit. A my jsme to byli úplně nadšení, že, že, to prostě se stalo tam u nich v jejich městě. A já jsem z toho byl zase nadšený, jsem viděl ten jako, stánek, Takže to, mám spoustu takových hezkých zážitků na no já. Takže <laughs> když potřebujete soustředit, tak jste se naučil dobře dýchat a nějak si s tou hlavou zapracovat. Když si chcete odpočinout, tak jdete vařit? No, teď tolik ne, protože vaření u nás přebrala manželka, tuto hodně baví taky, a, a, a já když se snažím pomoct, taky buď odtrčím to od toho a snažím se jí, jako, aby měla chvilku volna, nebo, nebo jdu pít, což je ta jako moje větší před. Řekněte to ještě, on to jako, že jdete pít. Jo, ne, ne jdu pít radši, jo, že, že, u nás peču ty sladké věci a nějaké věci. Takže, takže v tomhle se snažím pomáhat a relax pro mě teďka největší je takový, že si asi vylezeme na zahradu a odpočíváme a užíváme si pohody domácí. Původně jsem myslel, že bychom mohli skončit nějakým receptem Víta přindiše, ale nechám. Jo, tak to nemám, to nemám. Já, já ty recepty sbírám z internetu a, a žádný svůj vlastní nemám. <laughs> Ještě jednou gratuluju, děkuji, že jste se zastavil, blahopřeju k medaili i k téhle krásné putovní ceně, ať vám vydrží co nejdýl, Nikomu ji nedávejte. Jo, já moc děkuji <laughs> za pozvání. A ať se daří, na Nashledanou.